Vzduchotěsnou obálku budovy tvoří různé materiály. Mezi materiály značky Proklima patří vnitřní parobrzná membrána, je to vlastně parozábrna, která je inteligentní, má v podstatě proměnlivý difuzní odpor. V zimě se stahuje a vytvoří parobrzdu a v letních měsících, kdy je ten difuzní tok opačný, tak se otevírá a umožňuje vyschnout konstrukci směrem dovnitř. Mezi kontaktní difuzní folie, které se používají jak na odvětrané fasády nebo jako podstřešní materiál, tak mezi to patří membrány pod označením Solitex. Michale, a jak vypadají ty aplikační a spojovací materiály k tomu? No, tak je to celý sortiment, je to od různých pásek, lepidel, různých průchodek pro různé materiály. Zde v podstatě vidíme veškerý sortiment těch základních materiálů a všechny tyto materiály mají za úkol vytvořit tu vzduchotěsnost v těch technických detailech. Dá se ta vzduchotěsnost nějak měřit? Ano, zabýváme se i diagnostikou budov, to znamená, jsme schopni měřit pomocí takzvaného Blaudor testu, který měří vzduchotěsnost obálky budovy a případně se to dá doplnit i o měření termokamerou, takže krásně vidíme, ve kterých místech dochází k těm únikům tepla a ve kterých místech je případná ta vzduchotěsná obálka budovy špatně provedena.